Exaltate Dominus in die tribulationis, proteate nomen Dei nostro, mita tibi auxilium de Sancto, desesion tu beatur, memor si nomis sacrificii tui, et holocaustum tuum inglefiat, tribua tibi secundum corpus, et omne consilium tuum confirme, et habimur in salutari tuo, et in nomine Dei nostri magnificabimus. Implea Dominus omnes petitiones tuas, nunc onovicoiam salvo fecit Dominus Christum suum, exaudi et ilum de Ceo Sancto suum. Hospodine, spasena učiň krále. A uslyšíš mi v den, kteréhož zoveme. Hospodine pokorných ustanoviteli, jenž nás svatého ducha osvěcením těšíš, rozšiř nad těmto sluhů tvým Karlem milost svou, abychom skrz něho tvého v nás bytě, jiště, počili skrz téhož Hospodina našeho Jezu Krista. Amen. Amen. Chceš-li svatou věru od křesťanských mužů v danů držeti a skutky spravedlivými chovati? Chci. Chceš-li svatých kostelů a služebníků jejich obránce býti? Chci. Chceš-li od Boha tobě království pojčeného podle spravedlnosti otcov tvých spravovati a brániti? Tak, jakožto božskou posílen pomocí a utěšením všech věrných jeho moci budu, tak věrně vše činiti slibuji. Chcete-li také vy, Karlu kněžeti a správci si je poddati a jeho království tvrdou věru ustanoviti a ku přikázání jeho poslušní býti podle slova svatého apoštola jež děje. Všeliká duše mocem vyšším poddána buď, leč králi jakožto povýšenému. Rádi, rádi, rádi. Tebe nazýváme, Hospodine, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, aby tohoto sluhu tvého Karla, jehožto tvého božského způsobení je rozšafností, z počátku stvoření jeho, až do tohoto nynějšího dne, v květu mladosti, radujíce si je, rostli pojčil, aby jej tvé milosti darem zbohatí je a plna milosti a pravdy, ze dne v den před Bohem i lidem k lepšímu prospěvati vezdy kázal, aby svrchně jeho vládařství stolici, milosti nebeské štědroty, raduje si je přijal a milosrdenství tvého zdí od nepřátelského protivenství odevšatý sa ohrazen, osadu jemu poručenů spokojem milostivým, a mocí vítězství zčastně v lásci zaslúžil skrz je Krista Hospodina. Amen. Christe, audi Aby tohoto slůhu tvého v tvé spravedlnosti, milosti a svatosti zachovat ráčil, tě prosíme. uslyš nás, aby tohoto sluhu tvého Karla králem zvoliti ráčil, tě prosími, uslyš nás. Aby jeho požehnati a povýšiti ráčil, tě prosími, uslyš nás. Aby jeho na císařstvě povýšení je dovésti ráčil, tě prosími, uslyš nás. Synu Boží, tebe prosími, uslyš nás. Beránku Boží, jež to sbíráš hříchy světa, odpušť jemu, Hospodine. Beránku Boží, jež to sbíráš hříchy světa, uslyš jeho, Hospodine. Beránku Boží, jež to sbíráš hříchy světa, smiluj si je nad námi. Kriste, uslyšni. Kyrie eleison. Kriste eleison. Kyrie eleison. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Ukaž nám, Hospodine, milosrdenstvě tvé. A spasení tvé daj nám. Hospodine, uslyš modlitbu mou. A voláme k tobě, přijď. Hospodin s vámi. I svým duchem. Modlmi si je. Bože, jenž lidu tvému svou mocí radíš a milostí panuješ, daj tomuto slůzje tvému duch moudrosti s opravováním kázni, aby tobě se vším srdcem nábožen v královstvě spravování ostal vždycky statečen a tvým darem za jeho časov bezpečenstvě církve spraveno bylo. A v tichosti náboženství křesťanské ostalo, aby v dobrých skutcích trvaje do věčného království tebů vodcí mohl přijíti skrz je Krista Hospodina. Amen. Požehnaj, Hospodine, tohoto krále našeho Karla, jenž všechna království uskrovuješ od věku a takým jeho požehnáním oslav, aby Davidova požehnání a povýšení je držal žezlo a oslaven sa, v jeho ihned byl nalezen zaslůžení. Daj jemu tvým nadšením s krotkostí tak spravovati lid, jakožto Šalomunovi zdal tvé obdržeti královstvě, pokojně, aby tobě vždychny strachem byl poddán a tobě rytířoval s pokojem. Buď tvým štítem zacloněn a svými pány, a vezde tvů milost si vítězem buď. Ucti jeho mimo všecky krále národov, zčasten sa nad lidem panuj a zčastně jemu národové se klanějte. Buď živ mezi lidskými pluky, veleben buď v súdích spravedlnosti, zvlášť je vzbohat jeho, tvá přebohatá pravicie, bujnů obdrž vlast, a jeho dětem dají prospěšné věci, dají jemu dlouhost života na světě. A v jeho dnech, aby vzešla spravedlnost od tebe, mocnou drž spravování stolici, aby s veselím a spravedlností u věčném radoval si královstvě skrze Krista Hospodina. Amen. Protector noster, Prosím i všemohoucí Bože, aby sluha Tvoj Karel král náš, jenž s Tvým smilováním přijal králevstvě, vladařství, aby také šlechetností všech přijal vzplody, jimiž to jsa podobně okrášlen, i hříchov propasti sje varovati a nepřáteli přemoci, a k Tobě, jenž si cesta, pravda a život, slavně je mohl dojíti skrze Krista Hospodina našeho. Amen. Čtení z epištoly blaženého Petra apoštola. Najmilejší, poddáni buďte všemu člověčemu stvoření pro Boha, leč královi, jakožto povýšenému, leč kněžatom, jakožto od něho poslaný na pomstu zločinců a chvále dobrým. Nebo tak jest vole Boží, aby dobře činěce o něm ti kázali, nevěhlastu lidí neuměli. Jakožto svobodní, a ne jakožto majece za střeně zlosti svobodenstvě, ale jako sluhy Boží. Všechny ctěte, bratři milujte, Boha se bojte, krále v čest mějte. Sluhy podání buďte ve všem strachu Pánom, netolik dobrým a skrovným, ale taky rozpuštěným, neboť to je milost v Kristovi Ježíšovi Hospodinu našem. Zdvíženie ruku mu oběť večerní, aleluja. Hospodine, v moci tvé zraďuje si je král a na spasiteli tvým vzveselí si je náramně. Pater noster, wie es in Celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitibus debitoribus nostris. Ve jmě Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj s tebou. I s duchem tvým. Amen. mens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. kde královský dár našeho požehnání je úřadem na obránění je svaté boží církve, božský zvěda. A buď pamětný z toho, o němž to žaltářů prorokoval říká. Opažské nečenství na ledě ve přemocně, aby jen a skrze něj moc spravedlnosti činil těžkost, zlost si mocně zkazil nebo zrušil a svatou boží zvěř a její věrné zasadování a obraňoval, ani méně od věru živé křesťany, než křesťanského jména zradil a rušil. Dovolil a smrtkou milostně pomáhají a jich braní, opuštěné opravy, opravené zachovají, mstí nespravedlnosti, odvrk dobře způsobené, aby to čině moci vítězí oslavené a ospravedlnosti s následovní výborní z tohoto světa spasitele, jakožto podobenství je ve jinému držíte, bez konání je zasloužil krála, je spolcem jednotě Ducha Svatého královny Marii. Amen. Vezmi národní přijesnosti a moudrosti a božského poklíčení je zraněné, skrze jež to, aby rozuměl. Za všechna učení je tvá proti neptátkovému vědomí, nebude vědomí, mohou být i ohrazena, skrze Krista Hospodina našeho. Požehnaj Hospodině a i posvěť prstem tento a pošli na den semer duch tvoj, jehož to sluha tvoj požívaje, prstenem věry darován, mocí nejvyššího bez hříchu ostřehán a všecká požehnané, jež to v písmě božském nalezena jsou, na den štědře vstúpila, aby co škodivek požehnal, duchovním požehnáním požehnáno bylo, skrze Hospodina Krista našeho. Amen. Vezmi králového dôstojenstvě prstem a skrz jej v tobě křesťanské věry přiznaj znamení. Neb jakožto dnes osazení je za hlavu a kněže království a lidí, takéž aby byl trvající přispořitel ustanovitel křesťanské a křesťanské věry, aby s častem věr, bohat věr, z krála králov radal si je skrze něho, jakožto je z čestí pála na věky věkova. Amen. Vezmi žezlio králové moci slovutný prut, to věz přijej mi prut moci, jimž to, aby sám si je dobře spravoval, svatou církev a lid křesťanský tobě od Boha poručený králevů mocí od zlých obraň, křivé trestaj, pravé upokoj, aby pravou cestu držeti mohli, tvou pomocí oprav šťastného králevstvě do věčného vladařstvě s jeho pomocí došel, jakožto královstvě trvá na věky věkoma. Amen. Přijmi proto prut moci a pravdy, skrze nějž rozuměj, aby kráslil a v dobrotivých zžasil zlé, bludné nauč. Cestě pokluským ruky podaj, rozpraš pyšné a zdvihni pokorné, ať by otevřel dřví Jezus Kristus, Hospodin náš, jež sám o sobě děje. Já jsem dřví, skrze mě, kdož vende, spasen bude. A on jest klíč Davidův a žezlo domu Izraelova, jež otevře a žádný nezavře, zavře a žádný neotevře. Buď tobě pomocník, jenž vyvodí svázaného z domu žaláře, sedíec jeho v temnosti a z cínu smrti, aby ve všem následovat jeho zaslúžil, o němž to prorok David prorokoval ška. Stolice tvá, Bože, na věky věkoma, prud spravenie, prud královstvě tvého. A následuj onoho, jenž děje, miluj spravedlnost a nenávidť zlostci. Neb proto pomazal tě Bůh tvoj olejem veselé například onoho, jehož to před věkem umazal, byl nad učedníky jeho, Jezu Krista, Hospodina našeho, jenž s Otcem a Svatým Duchem živ jest a kraluje na věky věkoma. Amen. Vezmi korunu královstvě, která šla až nedůstojnýma, však biskupovýma rukama nad tvůj hlavu je představena, skrz jejížto svátosti chválu a čest a skutkovou moci z něj je znamenatelný a skrz její je účastníkem nyní tajemství našeho nebe. A tak, jak to my, vnitřní pastí a správně duších svým rozumím, tak též zevnitřně pravý Boží následují. Hrdiní proti všem protivníkům církve Kristovi obránci Požehnaj tebe, Hospodin, a ostříhaj tě, a jakožto chtěl tě nad svým lidem býti králem a neb králevů, taktéž na tomto světě šťastným a věčného štěstí dajť účastnout. Amen. Žákovstvo a lid, jehož to chtěl Bůh svou pomocí k tvému potvrzení sebrati, svým způsobením a tvým poručenstvím předlouhé časy dajť šťastně opraviti. Amen. Aby Božieho napomínanie posluchajíce, protivenstvě strádajíce, všeho dobrého plnost majíce, tvého přikázání věrnou milostí posluchajíce, na tomto světě tichosti prožívajíce, věčné chvály nikdy nebyli odloučeni. To on dá ti ráč, jenž králuje na věky věkoma. Amen. Stůj a drž věc město, kteréž to až dosavat to otcovým nadstúpením držal, dědickým právem tobě oddané, skrz je moc Boha všemohoucího a nynější je poručení naše, to věz všech apoštolů i jiných sluh Božích, a jimž to žákovstvo svatých oltářov blíže uzříš, těm jemu větší v městech podobných čest ukázati pomni, aby prostředník Boží a lidský ti je prostředníkem a neb prostřednicí žákovstva a osad učinil. Deum laudamus, Deo hominum confidemus, Eternum Patrem omnis terra veneratum, Divi omnes angeli, Divi seniet. Vyznávám a slibuji před Bohem i anděli, jeho nyní a potom věc zákon a spravedlnost i pokoj svaté Boží církve a lidu mně podanému podle moci a vědomí zachovati a činiti zachováním milosrdného vzezřeně, jakožto sradu věrných našich nejlépe nalézti moci budu. Rovněž biskupům kostelů božích dostojnou a řádnou čest ukazovati a to, což od císařov a králov kostelom jim poručeným dáno, neb navráceno jest, bez porušení zachovati, opatom a hraběm i nádobám kostelním podobnou čest podle rady věrných našich činiti. Amen. Amen. Господи, помилуй меня, Иисус Христе, помилуй меня, Ты спасешь всего мира, спасишь меня и услышишь, Господи, спаси наше, дай нам. Korunována královna. Ora ora pro nobis. Santa Caterina, ora pro nobis. Santa Barbara, ora pro nobis. Santa Ludmila, ora pro nobis. Santa Dorotea, ora pro nobis. Santa Clara, ora pro nobis. Santa Ursula, ora pro nobis. Santa Agnes, ora pro nobis. Sante Horas Virginum, ora pro nobis. Omne Sante Divine Servitore, ora pro nobis. Propitius Esto, parce Deis Domine, propitius Esto, libera meum Domine. ab insidiis diaboli, libera meum Domine. a subitania et improvvisa morte, libera meum Domine. a morte perpetua, Libera meum Domine. per mysterium sanctae incarnationis suae, Libera meum Domine. idie judicii, Libera meum Domine. peccatores, Rerogamus audios, ut pacem et concordiam Dei dones, Rerogamus audios, ut remissionem omnium peccatorum Dei dones, Rerogamus audios, Agnus Dei, vivitionis peccata mundi, Parce nobis Domine, Agnus Dei, vivitionis peccata mundi, ex aminos Domine, Agnus Dei, vivitionis peccata mundi. Miserere nobis, Christe audinos, Christe audinos, Christe ex audinos, Christe ex audinos. Všemohoucí a věčný Bože, vstupnice na počátku přijedosti do ženského národu křehkostí, nikaké nezamětajte a protivíš si je, ale milostřivě přijímáte, raději zvoluješ a jenž mdlé světa zvoluje, silné všeliké pohaniti a umyslil, jenž také k věčné chvále své mocí tvého větěství je v ruce Judit, ženy ukrutného nepřijétele lidu židovského, když nad ním královati chtěl, vydati si ráčil. Vzezři, prosím, Hospodine, na modlitvu pokory naše, na tutu sluhu tvů Blanku, již to pokorným náboženstvím za královu jsme volili, požehnání tvých dary rozmnož a jí pravici tvé moci vždycky a ve zde obklič. Buď cienem tvého daru odevšad mocně zacloněna, aby vědomého i nevědomého vraha zlostci vítězství vybojovati mohli a z Sárů a z Rebeků, Liů a Rachel poctivými a blahoslavenými ženami plodem života svého odtěžena nebo vzplozena býti zasloužila. Skrze Krista, Hospodina našeho, jen z neporušeného, blahoslavené Panny Marie, břicha narodív si je, navštíviti a obnoviti tento svět ráčil jest, jen s tebou živ jest v jednotě Ducha Svatého a kraluje na věky věkoma. Amen. Amen. Otce i Syna i Ducha Svatého, prospěš tobě toto pomazání svatého oleje ke cti a k věčnému potvrzení na věky věkoma. Amen. Ve jméně Otce i Syna i Svatého Ducha, prospěj tobě toto pomazání svatého oleje ke cti a k věčnému potvrzení na věky věkoma. Amen. Ve jméně Otce i Syna Svatého a Ducha, prospěj tobě toto pomazání svatého oleje ke cti a k věčnému potvrzení na věky věkoma. Amen. Všemohoucí věčný Bože, nech se stoupí duch tvého požehnání na sluhu tvou Blanku, která skrz její ruce našeho vložení dnešní den králevá ustanovena jest, svěcení tvého důstojná a zvolena, aby ostala a nikdy potom po tvé milosti odloučena byla jakožto nedůstojná skrze Krista Hospodina našeho. Amen. Žezlo královnu. Vezměte šťastný den, znamení Jezus, jíždu a vynohládu všech kacvěrských vlastí barbarnictví a pohanské národy mocí Boží tisknutí a ku poznání pravdy přijít skrz je Krista, Hospodina našeho. Amen. Bože, tvých věrných koruno, jenž na hlavě jich pokládáš korunu z kamení drahého, požehnaj a posvěť korunu tuto, aby jakožto ona rozličným drahým kamením okrášlena, taktéž slúha tvá, nosce jeje, mnohým drahého kamení cností, darem tvů ščedrů, milostí naplněna byla skrze Krista, Hospodina našeho. Amen. Vezmi korunu chvály, čest veselé, aby stvůc je, skvěla si je a věčným radováním korunována byla. Amen. Všeho Hospodine studnice dobrého a všeho prospěšencie dárcie, daj slůže tvěj blance, dobře spravovati došlé důstojenstvě, aby od tebe je danou chválu dobrými skutky mohla utvrditi. Skrze Krista, Hospodina našeho. Amen. Nyní je požehnajte korůhev Václava Svatého. Nakloň, Hospodine, ucho tvé k modlitbě naší pokory a skrz je orodování svatého Michaela Archanděla tvého a Pána nebeských cností, daj nám pomoc pravicie tvé, aby jakož spožehnal Abrahama nad 5 králi svítězujícího a Davida krále k chvále tvého jména vítězstvě boje činícího, tak požehná tě a osvětí tě, ráčiš tuto korůhev, kterouž to na obranu svaté církve proti nepřátelské ukrutnosti nosí, aby ve jmě tvé věrní a obraňující lidu tvého po něj jdouce, skrze moc svatého kříže vítězstvě nad nepřáteli dobivše. Radovali se, jež s Otcem a Svatým Duchem živ si a kraluješ na věky věkoma. Amen. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. V onom času odšedše licoměrníci učinili rady, aby Ježíše popadli v řeči. I poslachu k němu mlazšie své z Herodiány řkůce: Mistře, věmi, že jsi spravedlivý, a cestu Boží v pravdě učíš a není je tobě péče o žádném, ani hledíš na osobu lidskou. Sluš je-li dáti daň císařovi, čili nic. Poznav pak zlost svých Ježíš vece: Co mne pokušujete, pokrytci? Ukažte mi peněz platný. A oni obětovachu jemu peněz. Vece jim Ježíš: Čí jest tento obraz a nápis? Vecechu jemu: Císařov. Tehdy vece jim: Proto vraťte, což jest císařovo císařovi a což jest Božího, Bohu. Slyšeli jsme slovo Boží. Slyš hlas modlitby mé, králi můj a Bože můj, neboť k tobě voláme, Hospodine. Dary prosí mi, Hospodině, obětovaně posvěť, aby i nám jednorozeného tvého tělo a krev bylo, i slůze tvému králi našemu Karlu, na obdržení duše i těla zdravě a na konání poručeného úřadu tě darujícím vždycky prospěvati skrze téhož Krista, Hospodina našeho. Amen. Všemohoucí Bože, ducha tvého nás bohať veselím a králi našemu církevního pokoje prožívati daj v tichosti. Anděla svého svatého vezdi jemu stráži daj a obránci, a tak jemu jako nám cností svatých daj posileně. Amen. Všemohoucí Bůh, jenž tě lidu svého chtěl býti zdravci, on tě nebeským požehnáním světě, věčného království dajť býti účastníkem. Amen. Aby tě vladařství královské držéce, líp tobě poddaný křesťanského zákona práva ostřehaje, odevšad bezpečen pokoje tichého požíval a tě v sboru svatých ustavití ráčil a věcným štěstím tudíž za jedno s tebou radovati se zaslouží. To on dá ti rač, jakožto království a císařovství bez konce trvá na věky věkom. Amen. Agnus Dei, Vitoris peccata omni, miserere nobis. Agnus Dei, Vitoris peccata omni, miserere nobis. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Exaudi Christe, Ecclesiae solta Dei, supra regnorum fides decreti animos, salus Koruny České, ať žije království České. Sláva lidu českému!